lidi, přisák 133. Ten je takže dneska mám pojmenovaný, že tam můj pípanově. Tak teďka ukážeme tutoriál, jak hrát mobilní Česko Stanov 2. Doporučuji, je to dobrá hra. Klidně si ji zahrajte. Půjdeme do trading. Zóny rovnou. Tady jsem stál nejvíc svýho času, protože tam hodně tradu. Protože svůj aim. Takže abyste pak mohli být lepší, tady týse taky je u mě dobrý třeba teďka mám majemku. Já třeba teďka skoupím majemku. Taky jste třeba tady nás mapě jsem dostane takhle tady v rohu. Takhle skovaný. Bohužel vám to pak ukážu, protože pak si zahrám nějakou hru. Tak vám to pak ukážu. A teďka si koukneme. Když jste takhle z výškařky, tak si můžete všimnout. Třeba pálíte odsud. Třeba odsud. Tak když vám to docela zůstala na míška. A když pak jdeme trošku dál. Jdeme třeba odsud. Tak to jako vlastně je dolů. Takže nejlepší je to držet dolů, ten krozár. A prostě si kliknout. A pokud máte čas, tak nejlepší je, když víte, že tam týpek je tam, tak takhle vyskočit a takhle udělat boom. Protože očujně tady nějaký hráči na mě, můžete zkouknout naproti tady tomu a naproti tady tomu, jak to je prostě jiný. Teďka se třeba můžeme počutit. Já mám pak nastavení mám někdy jindy. Dáme vždycky takhle vesty, protože někdy mají. Tak, start. Koukejte, si třeba zakoukneme. No, jakoby mohla bych to kropit. Takhle. Jakoby. Dávám si jíže, abychom si to ukázali, jak to máte asi dělat, jakoby. Já skladně chtěl rychle, abych vám ukázal, že to nahrál, tak já to teďka udělám na jíži. Okay. Takhle? Počínkáno. Hamo. OK. Tak to je dneska aim je můj úplně high. Samozřejmě potřebujete muset taky třebětýře. Tak třeba toliko stačí, že jo? Pak bych vám mohl vysvětlit, jak se třeba hází hečkama. No, tam mám těm myslím. A nebo, jak i vždycky na začátku kola musíte vystoupit. Já tady to už se dokupuji. Já si buď koupím takhle, to do besedku, za antiteroristy, protože ještě nehrajete ten komandor, tak si můžete klidně koupit Digo, jo? Nebo klidně tady tu USPčko. USPčko jakoby je taková, že můžete si pak koupit, takovou USPčku máte, takže můžete si koupit všech ty granaty, akorát si nemůžete koupit Molotov, a protože tam stojí 600, teroristů taky neskyhnete. Ale třeba, když nemáte peníze, třeba jste prohráli kolo, tak si to poučil koupit tadyto, abyste prostě ty zbraně za po 2000, třeba FAMAS, protože abyste pak měli na další kolo,
třeba já někdy si kupuju, protože už je to trošku jako největší úrovni, tak si klidně jenom kupnu Zigru a už to prostě rozčínkáš. Prostě čínkáš. Prostě to můžeme ukázat, nebo čínkat. Tady prostě jedna. Prostě vidíte, jak týkuje. Dá, klidně že jedna. Prostě úplně v pohodě. Dobrý, já vám pak ukážu moji hru, jak normálně hraju. A jak se hází granáty, tak to vám taky pak ukážu. Ježiš. A tady vidíte, třeba já to mám nastavený na tom normálním režimu, které to je tím pádem. To je ta jedna. A tam třeba nastavit takhle třeba. Tak on to nemá jako moc ruského hlasíte, jak půjdete, jak ho uděláte. Tak třeba byste to měli udělaný na maximum. Já díku hodně skáče. Když čouby. Rychle. S díkem počkej jenom takhle. Tak budu takhle to dělat. On nespěl s ním. Dobrý. Tak, teďka už se těšíme rovnou do hory. Tak, jsme tady, vidím. Doufám, že bude plný server. Protože tady týže, pokud vás není 5, tak nemůžete hrát, jo. Ty pokračuješ, já se vás budu zpět. Třeba teď vám ukážu tady na té pokračování, už tady máte ty, prostě takhle, ty šušky armor, jo. A třeba už se to hraje tak profesionálně. Někdy prostě nemá to cenu už tam nasvat, tak ji musíte označovat, takže třeba teďka ukážu, jak se hází děčka. Takže takhle jste, takhle to držíte a takhle to třeba hodíte. A když to potřebujete takhle hodit, tak uděláte jenom takhle to dáte. A to vám můžete, tak teďka si trošku rozporujeme. Ok, tak to se mi fakt nepovedlo. To se nezapíšu, je z nich nejlepších 5 krajů v životě. Samozřejmě tady ta hra bude dlouho, tak vám to budu třeba stíhat. A půjdeme teďka na špačko. To špačko také není špatná zbraň. Já mám pocit, že mám natočím pálkou. A pak se ozvu třeba nějakým kolem. Mám první kill. To je týpak. Ok, tak tam je teďka dobře vycvičil. Ale aspoň třeba vždycky potřebujeme informace, kde je bomba. Jako dal jsem hodně, takže teďka jsem první. Já mám tady jenom některé hry. Pak se zaměříme třeba na to moje nastavení. Tak vám. Samozřejmě jako to nastavení taky není super, jak by se řeklo. Mám taky jako takový nic moc. A nevím, kde je ten poslední týpek. Nemá bomb. A už ho vidíme. Dobrý. Tak já se vám už budu nějaký kola. Tak, teďka mám na to třeba stupíkovo. Kdy už tam jako bude trošku zajímavější. Vedeme 2-0. Takže teďka je to docela dobrý. Máme tým docela dobrý. Mám přece jenom jednu asistenci, protože se mi teďka moc nedaří. Že se scoutkou moc nedáte. Takhle se určitě nemá házet. Vezmeme se AKčko. Dobrý. No jen kde to plantuje, asi na Ačko to plantuje. Jo, do toho na Báčko. Dobrý.
Okay, umřel. Bij de fuse maar de vorm ze de fuse kit. Čujeme, jo. A kam třeba tady to kolo bylo hodně rychle. Já vám ukážu ještě jenom, protože tady to kolo jsme rychle preletěli, protože na Steam je docela dobré, jako hodně dobré. Go. Tak tady to je škoda. Hezká hlava teďka. Takže oni to bychom nemusel házet. Tak teďka vám to stopnu se. Jako by lidi snaží se mi tady kliknout, že mám lepší školu než ten týpek z našeho týmu. Snaží se mi kliknout a aničko jiné. Dneska je to 3 dny to veličky, ty mi neklikou, takže to dobrý. Teďka vám ukážu třeba 8. kolo teďka. A taky, že bude 8. kolo. OK, tak tady to bylo moc rychlý, tady to byla chyba ode mě. Tak tu chybu si odvědomuji. Tak koukneme na Bonnieho, OK. Co udělá třeba Bonnie teďka? OK, ale oni tam jsou 3, to je jakoby, to se rychle jako rozbijeme. No tak tady to bylo počkej, já stejně tady rozebereš. To jsou počkej 3. Tak teďka třeba si koupíme. A teďka to bude dospávat. Teďka dám už zakylám. To se rozhoduje. OK. Dobrý, jo. Další to. Někde. Takže. Tak to jsem nečekal, že mě asi viděl taky. Tak. Já vám to teďka stopnu a uvidíme, že poslední kolo. No dneska jsem si vzpomněl, že teďka je poslední kolo. Protože není se třeba špatný, tak teďka. Teďka nemůžete koupit takové dělky. Kde má si Bčko? A nevidím nic. Abych to vyšel na B. Ok, come on. Oni mají asi něco koupený, protože jsem byl trochu přehlavy. My to statečka prohrájem. Tak to jsem neviděl, dobrý. Kurva, jsem si to teďka prohrájem, tady takové. Nevím, jestli tím, jaký je chránil. Tímto pádem jsme hrál tady tu hru. A teďka vám třeba ukážu, jako to nastavení hry. Já mám úplně nastavení normální, jako jak tam mě se to nastavilo, a ještě mám trošku poměrný větší. A to už můžete udělat sami. Je to podobně se oba, ale určitě nejděte na tu maximálku, protože tady to tím nejde hrát. OK, získali jsme nový level up. Už 50 coinů. Je to hodně dobrý. Tak uvidíme, jestli tak chyba to užijeme bednínko, ale podle mě nemáme teďka na bednůžko. Musím jinde, podle mě. Nemáme na bednínko, tak. Třeba já mám ukážu statistiku, mám tady nahráno 17 hodin teple. Jako jsem měl ještě do hejče, takže to pohodě.
nemám žádné, jakoby žádný se mi neposlal, jako mám to možná. Ani to dlouho, jakoby ty nějaký hráči prostě nehrál, že jo? Tak a tady bych se s vámi ukončil, tady bych s vámi. Tak se,